Obliba únikových her stále roste a některé z nich můžete hrát dokonce i venku. Jednou takovou je i Hunter Games. Není limitovaná počtem uživatelů, počasím ani dobou, ve které ji můžete hrát. Funguje to tam tak, že se vytvoří týmy. V tom týmu může být jeden člověk, anebo až 5, 10. My tam nemáme žádné limity. Ty týmy hrajou proti sobě. Záleží, pro kolik jakoby týmu si tu hru koupí. A pak vlastně odstartují, nemusí ani startovat ve stejný moment. Stačí, když mají tu jednu hru koupenou pro více do týmu a pak odstartují třeba s nějakým časovým rozestupem nebo 1, 10 minutama a nebo až týdnem. Vše se ovládá přes mobilní aplikaci, která umí pracovat i v offline režimu a navede vás na jednotlivá stanoviště, kde musíte splnit úkol. Nejčastěji se jedná o hledání indicí nebo rozluštění šifry, které vám pomohou v cestě dál. Atmosféru prostředí hry často umocní tma a tak se v některých lokalitách proto doporučuje hrát večer nebo v noci. Máte tady takový ty skrytý zákoutí, kde na vás číhá takový různý překvapení a ono vlastně ta tma tomu dává takový ten wow efekt, kdy si to ti hráči nejvíc užívají. Hru si můžete v současnosti zahrát v Praze na celkem 11 místech. Potřeba je v každém týmu vždy alespoň jedno zařízení s nainstalovanou aplikací a zakoupenou hrou. Musíte jít na naše stránky, zaregistrovat se na našich stránkách, koupit si hru. A pak vlastně zorganizovat lidi, aby jste se domluvili na určitý termín, kdy tu hru budete hrát. A pak jenom se sejít v tom určitém místě, kde ta hra startuje a spustit hru a začít hrát. Každá hra trvá v rozmezí od 1,5 do 3 hodin. Nachodíte u ní v průměru 3 kilometry a splníte kolem 20 úkolů. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.